Pro mě byla příprava složitá, protože jsem tady doma v Brně a mám tady docela dost práce a snažil jsem se připravit, ale moc mi to nevycházelo. Mám tady spoustu klientů, takže jsem poslední týden doháněl nějakou formu a snažil jsem se ji najít a nakonec se ukázalo, že to nebylo tak špatný, ale nestačilo to. Asi jsem se chtěl dostat hlavně do hry a přiznám se, že jsem se před první rundou necítil úplně jako komfortně, takže jsem se snažil hlavně zkoncentrovat a udržet se ve hře a začít ten turnaj nějak solidně. A myslím si, že české challenge tury, co jsem měl možnost objet i ve světě, tak jsou jedny z nejlíp organizovaných a tady se to neukazuje. Hřiště bylo připravené fantasticky a co se týče kluků, jak to dělají, tak si myslím, že to je na vysoké úrovni. Možná je blbý říct, že docela jo, ale musím říct, že až na pár hloupých chyb, co jsem předvedl, že jsem zahrál fakt asi 5 bogí, které si myslím, že kdyby mi zahrali děti na tréninku, tak je poženu. Tak ta hra nebyla špatná, myslím si, že jsem dobře patoval, i to drivování nebylo špatné, takže jo, jako myslím si, že hra nebyla zlá, ale jako bylo tam spoustu chyb a myslím si, že to bylo asi z nedotrénování. Chtěl bych poděkovat APŠ a promotérovi za kartu, za možnost zahrát si a doufám, že ještě nějaké pozvánky přijdou a budu mít možnost napravit tento neúspěch.